Katy, to dáš. Takže počkej, Denison, nemám tě přidaného vůbec, Denison, já tě nemám přidanýho ani. Jo, mám tě. Move team. Allen. Move friend to team. Dobrý, takže to je zatím tým. Ice Kinga si tam nechám jako náhradu. Allen Invasion, ten je 100 pro. Denisona chci ještě vidět. Ještě se o něm rozhodnu. Nevím, jak je na tom mechanicky, prostě neviděl jsem, nepoznal jsem. Říkal, jako hrál dobře, tu Caitlinu zahrál dobře, ale chci vidět něco jiného. S tímto pařem nevím. Zimi si, dívej se, tam je s tebou problém. Tam je s tebou dost velký problém, protože od té hry vidíš kulový celkem. Jestli si mě přidat aspoň do friendu, já už mám plný friend list, dívej se na to. Já si vás přidám později, jo, teďka řeším něco. Chce to teda něco jiného. Však jo. Caitlina byla daleko lepší, já nevím. Fakt nevím, mě to přišlo, že nebyl špatný tomu cíl. Já bych třeba viděl ještě jednu hru. Já jsem nedával moc pozor na tu Caitlyn, abych řekl pravdu. Já jsem se soustředil na trashe, protože jsem viděl, že to tahá. Mám nejvíc nahrané do Dravena, Kate, Ezal, Gravese. A on chce Vayne, no dobré, ještě žiju, vím trocha. Ne, ono jde o to, že z Vayny pozná, že je tam mechanika, víš co. Ale zase to nemusí být tvůj playstyle, to je taky pravda. To je taky pravda, ale jako Draven je špatný, Ezreal je taky špatný, Kate Graves ujde, ale když budeme potřebovat něco, co není non-early, tak co budeš hrát, chápeš? Musíš umět hrát všechno, Denisone, nebo já nevím to. Denisone, musíš hrát všechno a Graves a Kate, Draven, to je všecko early pick. Chápeš? Čo sa směje? Bulici se vždy směje jako kokot, keď dávám hooky pomedzi creepou. Jdu trénovat s klukama do tým ranka, držte palce, good luck mate. Lucian si vyndal Caitlyn jedna v lejtu. Já si taky myslím, jako že Lucian 1v1 ji zničil. Když už to rozjeď, tak už to rozjeď, chci už vidět ten gameplay. Dneska už asi hrát nebudem, já už streamuju fakt 8 hodin. Takže to necháme buď na zítra, anebo prostě z off stream to budu s něma řešit. Draven není dobrý, jako prosím tě. Draven je špatný pick. Hard carry na solo queue, ale ne na team rankedy. Ať zahraje spíš Kalistu, z toho poznáš, to máš pravdu, no. Z Kalisty jo. Kalista, to je fakt. Vayna Kalista, to je jedno. Teď Vayna je celá jenom o skillu, ale tak Kalista taky, no. Jako ne, že víc. Přijdeš si mě, spadnu stream, mám full friend list, boy. Kde je Firemanko vůbec? To je ten trash? To je ten Ellen? Firemanko? Ať zahraje Kalisto nebo Sivir, ty jsou teďka nejlepší AD carry. Ale za Sivir to je zase celý positioning. Sivir je celá jenom o positioningu, ale Kalistu jo, Kalistu bych chtěl vidět. Každým Elu je Vayna největší lane bully a late beast, jako asi tak. Mně nejde o to, já neříkám, že bychom hráli Vaynu, ale já chci vidět prostě mechaniky od toho Denisona. Já chci poznat, jestli prostě fakt to AD carry umí a že není potahaný. Jestli půjde Vaynu, tak to fakt musí umět. Jestli to nebude umět, tak to půjde poznat to. Z té Caitliny já nevím, to smrdělo mi to potaháním od toho trashe, ale jako musíš mať aspoň 50 až 100 her nahratých, aby si ji věděl pořádně ovládat. No jako neříkám, že to není pravda. Sivir na mě dělala dojem hovna. Cože? Já nevím. Půjdou se ještě normálky, už nepůjdou. Už si musím udělat oběd a takové věci. Už streamuju fakt hodně dlouho.
Junglera hledám, ale... Fuck you. Musím dělat nějaký místo. Smažím toho. Matak, takže smažím Jackal, toho neznám. Dobrý, tak jo, to já si vás přidám teda všeckých. Nevím, takže počkal, takže Blood of Bread to je zatím out, Commander to já nevím, Matak je out, PSP nevím, PSP ještě uvidím, VR Primate ten je bohužel mimo hru, Leaderboards ten nevím zatím, možná mu ještě dám šanci, zim, jestli ještě uvidím, bude ještě uvidím. Dobrý, tak já nevím, já zatím skončím stream, s ostatníma si pokecám ještě mimo. Chci vědět, jestli to budou brát vážně. Tak jo, zatím se mějte pěkně, zase zítra bude asi stream a dneska ještě večer půjdu něco s Kendou hrát. Večer má v plánu Kenda hrát nějaký hry, tak se k němu přidám. No, zatím díky moc za účast na streamu a mějte se zatím.